Dobrý den, mám pro vás nabídku stavebního pozemku v Úhonicích, 10 minut od Prahy. Okolí parcely se nachází veškerá občanská vybavenost, dětské hřiště 50 metrů, autobusová zastávka 500 metrů, pošta 600 metrů, obecní úřad 600 metrů, obchod s potravinami 2x 700 metrů, základní a mateřská školka 750 metrů. Elektřina, voda a plyn se nacházejí v obecní ulici před pozemkem. Výstavba kanalizace je již obcí schválena a měla by být realizována v průběhu 2 let. Pokud se vám nabídka líbila, volejte 777 919 977. Jan Pohořelický, Remax Alfa.